Krásné sobotní odpoledne, vážení milí přátelé. Já vás vítám na v pořadí pátém ročníku dětského folklorního festiválku v Osvětimanech. Tento festival založili v roce 2013 paní Hana Motalová, Pavla Chaloupková a Patrik Slovák. A já si troufám říct, že už se z toho nám stává moc pěkná tradice. Prvního ročníku se zúčastnili pouze 3 soubory, ale každým rokem jejich počet neustále roste a roste. Bohužel letošní ročník je poznamenaný tím, že je prováděna celková rekonstrukce školního hřiště, takže z tohoto důvodu je kapacitně omezen. Máme tu jenom 4 soubory plus 2 cymbalové muziky, ale já myslím, že na kvalitě nám to určitě neubere ani o kousíček. Všichni máme z této tradice velikou radost, protože neboť co je krásnějšího než pohled na naše nejmenší, kteří se s takovou láskou a vervou věnují folkloru a tradicím, které jsou nám všem na Slovácku tolik blízké. A už je to máme všechny pěkně seřazené, s bužícími srdíčky a rozjasněnými pohledy, aby vám předvedli všechno to, co se za celý rok naučili. Já děti poprosím, aby přišli sem ke mně na pódium. Trošku jim to trvá, ale my jim to odpustíme, protože jsou to opravdu droboušci. Ještě než začneme, tak si v krátkosti představíme obce, z kterých děti k nám přicestovali. Jako první se představí obec Vřesovice. Je to obec v okrese Hodonín v Jihomoravském kraji, asi 9 km severovýchodně od Kyjova. Žije zde zhruba 580 obyvatel, od roku 2000 je členem mikroregionu Podchřibí. V obci je soutok Skaleckého a Vřesovského potoka, severně od obce se nachází rekreační chatová oblast. Působí zde spolek Babule, pod jehož vedením vznikl folklorní soubor Vřesoviánek. Pak je tu obec Vážany. Obec se nachází v okrese Uherské Hradiště a v současné době zde žije zhruba 450 obyvatel. První písemná zmínka pochází z roku 1220 a v září 2015 zde vznikl dětský folklorní soubor Děcka z Vážan. Jako zajímavost mohu uvést rozhlednu Douby u Vážan, která byla do provozu uvedena v září 2006. Konstrukce rozhledny je dřevěná, schodiště kovové, točitého tvaru a na střechu byl umístěn hromosvod. Při dobré viditelnosti lze obdivovat chřiby, hostinské vrchy a nelze přehlédnout ani blízký hrad Buchlov. Pak tu máme městy Spolešovice, ty se nachází v jihozápadní části okresu Uherské Hradiště ve Zlínském kraji a leží na předělu Dolnomoravského úvalu a pohoří Chřiby. Archeologické nálezy dokládají hustotu zdejšího osídlení již v pravěku a první písemná zmínka o Polešovicích pochází z roku 1220, kdy obec patřila nově založenému cisterciánskému klášteru na Velehradě. V roce 1595 byly Polešovice povýšeny císařem Rudolfem II. Na městečko s právem 2 výročních trhů. Milovníky folkloru jistě zaujme zdejší sváteční kroj zařazený do Dolňáckého uherskohradišťského okruhu. Užívá se dodnes při svátcích i slavnostem. Katastrem obce prochází Moravská vinná a Bzenecká cyklistická stezka.
Já teda poprosím děti, aby se šli přichystat a jako první se vám představí dětský folklorní soubor Vřesoviánek, o kterém si za chvilku brzo něco povíme. Klidně můžete zatleskat, na to děti čekají. A ještě mám na vás jednu prosbu. Protože kdybyste byli všichni tak hodní, já vím, že počasí nám moc nepřeje, abyste tu vydrželi až do konce, protože ten potlesk si zaslouží jak děti, které vystupují na prvním místě, tak ty, co to prostě uzavírají. Abyste je podpořili a zatleskali, neboť opravdu to je to, proč oni to dělají. Děkuju. Takže, dětský folklorní soubor Vřesoviánek. Soubor byl založen v dubnu 2014 a v současnosti ho navštěvuje 12 děvčat a 3 chlapci ve věku 2,5 až 12 let. Vedoucími souboru jsou paní Jitka Skalková, Petra Vilímková a pan Josef Skalka. A pod jejich vedením se děti schází jednou týdně a formou her a zábavy se snaží děti zapojit do vytváření choreografie. Děti teď vystoupí s pásmem dětské jarní hry a tanečky a hudebně na harmoniku doprovodí pan Vladimír Kabrna. Zatleskejte jim. Thank you.
Thank you.
Děkujeme dětem z folklorního souboru Břesoviánek. A teď taková malá technická vsuvka. Když to ráno vypadalo, že nám bude pršet, tak je teplo, svítí sluníčko a jenom bych vám chtěla říct, že toalety jsou vevnitř ve škole, což asi všichni víte. Ale po loňských zkušenostech, kdy jim pochybilo, tak nevíte, že se bufet předzásobil, takže bych je opravdu navštívila a dala si ty langoše, pivo, sodovku a podpořila je trošku, jo? Tak, teď nastoupí folklorní soubor s Osvětimán, Klimentek mladší, a krátce něco o nich. Když v roce 2010 vznikl soubor Klimentek, bylo potřeba hned z počátku pro velký zájem dětí soubor rozdělit do dvou kategorií. Mladší Klimentek navštěvují děti od 3 do 7 let a v současnosti je pod vedením Marie Klučkové a Pavly Chaloupkové. Dnes se vám představí s pásmem Zpíváme, tancujeme a hrajeme si. Zatleskejte jim.
Thank you.
před mikrofony. Pojďte před mikrofony. Všetci blízko mikrofon, a je to všechno. Ne až tak, jo? Ne až tak. Děkujeme dětem z mladšího Klimentku, které doprovodila cymbalová muzika z Osvětiman. Teď se připraví dětský folklorní soubor Děcka z Vážan. Něco málo o souboru. Působí od září roku 2015 pod vedením paní Renaty Šťastné a v současnosti má soubor 19 členů a členek ve věku od 5 do 10 let. Pravidelně se schází každé úterý v kulturním domě, kde se věnují hrám, tancům, zpěvu a lidové slovesnosti a zvykům spojeným se jejich obcí a regionem. Ve svých krojích, nových krojích, se prvně předvedli v Polešovicích při výstavě Betlému v prosinci 2016. Všichni členové se aktivně podílí svou účastí na slováckých hodech i jiných kulturních akcích v obci. Dnes vystoupí, mají dvě části a v té první části vystoupí s pásmem Hadač, což je pásmo plné pohádek a říkadel a hra na ptáčky, to je rytmické zpracování mluvy ptáku. Kolik je listů na stromě? Hádej, hádej.
Našem tragači je tragač. Bude z tebe dobrý hadač. Kdo je to? Vaří, peče, smaží, dusí, vařečku má, tu mít musí. Téhle práci je prý nutná a už jeste, ať vám chutná. To je lehké, to je kuchař, kuchař, kuchař. Kdo vás učí, počti děti, od nuly až do deseti, od deseti zpět za nule, a kdo zkouší u tabule. To je lehké, to je učitelka. Hádej, hádej, hadaču, jak je našemu tragaču. Našemu tragaču je tragač. Bude z tebe dobrý hadač. Černé díře, vidím zvíře, na hlavě růžky, na rukou nůžky, má pěkný kabátek a chodí na zpátek. To je přece rak, uděláme mi to taky tak, tak, tak. Tragač je tragač.